Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Pacific Drive. A víte, já vždycky si dávám na čase o těch videích, než je natočím, ale tohle je něco, co prostě nemůžu vynechat, protože jsem viděl ten úspěch u minulého videa, za který vám převelice děkuji. A jo, vlastně z minulé epizody jsme se dozvěděli to, že jsem dement a neumím ukládat si videa, za což se omlouvám. A druhou věc, kterou jsme zjistili, tak je, že proč nepřetaktovat samotný ten systém toho auta a nejít ještě dál, než bychom mohli jít. To zní skvěle. Že jo. OK, no nic, já doufám, že je všechno opravený, já jsem... Tohle je fragile, super. Jak na tom jsme, můžu vybrat, můžu jí vytvořit dost. Myslím, že určitě do zásoby tady tahle svině nebude špatná. Počkej, tady to nějak bude srovnaný. Jo, protože jsem expandoval, že jo, jsem to dělal větší. Teď se mi nemajou kam ty věci líst. Ale ono se to nějak dá, hold on, ono se to nějak vím, že dá prostě otočit. No, to je ono, vole. Tak, takhle se to otáčí. No, vidíš, teď tady máme místo. Asi nějak takhle, no. No, jinu. Pojďme se teda vydat do toho. Já se podívám, jestli mám ještě nějaký řezačky. Ono to vypadá, že nemám už ty pilky. To je ovšem super. Protože já vždycky jdu na ten trip úplně nejvíc připravený. Ten plasma scraper. Hello, Plasma Scraper. Plasma Scraper acquired, dámy a pánové. Ještě vyrobím jeden, já mám za to, že já nemám plazmu, ale... Olympium Torch? Já jsem odemkl nějaký věci. Mám jednu. Dobré, to nevadí, ale mám ještě jednu řezačku, že ta se vyplatí. Inu, myslím si, že jsme ready na road trip, jak je na tom baterka. Baterka se vidí samozřejmě sama. To je prostě takový, jaký to je. Pojďme jí. Nemáme tady nic, že by potřebovalo... Jo, to 2,5, jo. OK. No nic, tak pojďme. Pojďme na road trip, dáme pánové. Ten nás ten... Zabere možná trošku díl. Může možná zapnout ty sound efekty zpátky, já se omlouvám, ale... Tady je ta věc, že... Ta hra je hodně hlasitá, jenom tak bych chtěl podotknout. Tak jo, asi pojedeme normálně po G1. Bude tady i D1, což je zajímavý. Neviděl jsem, že tady D1 v téhle hře. Jinou rád bych docela proskoumal D1. Že přece jenom D1, jakožto Čech, tak jako samozřejmě dálnici D1 známe. Zajímalo by mě, jestli to bude korespondovat s tou realitou, jaká je. Ale myslím si, že pokud takhle vypadá G1, tak to daleko není určitě. Já nevím, jak to jede na framerate. No prostě dobře, že to natáčím na 50 fps a ne 60. To vypadá, že nic extra nebude. Kde je research station někde? A jo, tady je. Ale ne. Leskum třesku. Tak, výborně, to jsem se zbavil toho. Super, to je fakt extrémní, ty vole. Počkej, ale ono se to dá rozvrtat, ne? Nedá. Jsem měl vykrašit baterku. Jenom, že ten pipe bar vykraftím. Nevykraftím, to došlo scrap. Aha, scrap, tak scrap není problém. Pocha skrepu. Každopádně, pokud se vám tahle epizoda bude líbit tak jak ty předchozí a ta podpora zůstane taková jaká je, přičemž toho si vážím neskutečně, tak nemám problém v tuhle hru samozřejmě dohrát. Jo, na to potřebuji 9V baterku.
Okay. Jenom mám pocit, že mi to slova dojde ta fléra. Každou chvíli, takže pokud nic nevidíte, tak se omlouvám. A zpátky, aha, ten jsem bral. Tady je Locker. Tady je flergana, no way. Jako flergana je dobrá. Okej. Okay. Nic, já samozřejmě směřuju k tomu, že bych si vycraftil nový motor. Čemu mám to blowtorč v sebe? Můžu se zeptat, čemu je ta blowtorč? Čemu je vůbec ta blowtorč? Čemu je ta blowtorč? Když ji pustím, počkej, já ji pustím. Vyhoď ji ven. Vyhoď tu, jak se ji vyhazuje? Drop X. Čemu je? Extremely atypical blowtorch is fueled by a restorable semi-organic compound that aids in receiving and repairing damaged metalwork. Cože? Počkej, co? To si děláš prdel. Ten nový repair paty, kámo. Vidíš to? To si opraví, kámo, všechno. No, tohle to je horší takový, okej. Okay. Už taky dochází. Nitro určitě opravíme, kufr taky. Ono eventuálně jako asi dojde, no. To nevadí, ale jako využil jsem ji, okej, okay, proč ne? Takhle mi ty kontrolky ještě dlouhou dobu nesvítily. No, no, tohle je docela nebezpečný. Okej, okay, beru rampu, protože proč sakra ne, teď jsem to opravdu opravoval, ale tak už bych ho neměl zničit. Jako, hodně solidně, jako tady průdrž, ty vole. Tam je plazma, doufám, že to není pan elektrikář, ale plazma. Wow. Ne, to je pan konduktor. Ne, to není pan konduktor, mě se vevnitř. Jo, to je to research station, ten... Ty Ardy, nebo Ardy, Arda se jmenuje ta vojenská organizace, co se týma měla zabývat. Počkej, jo. Jsem to plán. Co to mám tady? Jo, lime plus emitter, jo vlastně. Jo, tady je pan left right. Jestli tady nějak... Okej, no, ovšem tohle je něco. Já si s dovolením vezmu asi tu flarganu. Přiřetí na pětku. Vole, okej. Okay. Super, já miluju ty flaregany, vole. Vždycky to bodlíte ta flera, kam jí člověk ani nechce. Ne. Je vidět, že jsem to dlouho nehrál, já se v tom bylo fajn. Tak samozřejmě tady bych neměl trávit nějakou extra dobu, protože prostě tohle je ok začátek. Tady vůbec, já mám flery u sebe celou dobu. No ty zvuky mě zrovna neuklidňujou. Proč to tady, vole? Jsem ho neparkoval. Tam že někdo dal Dčko. Já si říkám, že se zasne světla. Jako určitě ten motor táhne líp, akorát nevím, jak moc bude vole praktický mít elektrický motor.
v zóně, vole, která je vyloženě dělaná třeba pro elektriku. Já si myslím, že spalovací motory v tomhle případě, jak i tady, tak... taky v reálu, no, jako. Nápad to je skvělý, ale... ta realizace... ale vlastně... to je biohazard. Děvko. Já jdu trampáry. Nejdu. Driftík. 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 Jdem. Anomaly barricade. Stabilizer, Ardasite, Blistering Moons, Outer Zone. Ej, Perpetual Stability, to nemám tušení, co je. Violent Voltage, vím, co je, to se mi nelíbí. Co pak to tady máme? Můžu se zeptat, co to do hajzlu je? No, ok, tam mám jet, takže já to vezmu asi tyhle. Takže pojedu tady po hlavní. A pojedeme na offroad, no. Tohle jsou Power Grip Tires, které na offroadu nejsou úplně nejlepší. Hej, něco mi strhlo volant do... přísám, že něco strhlo volant, ale... ten Perpetual Stability, podle mě. Box Truck, no way. Tohle je super. No, výtečně. Výborně, výborně, The Wire, všechno, máme decalkety. Co to bylo? To se bylo červený, no. Jo. Gas rezervoár. Ok, blbost, čovinu jsem udělal, kravinu jsem udělal. Na tom offroadu už se těším na ty gumy na tom offroadu. Vážně se na to těším, protože to bude něco, to bude zážitek. Jo? Ne, Violent Voltage, to je pan elektrikář. Kamo, víš co, místo těch flair, prosím, mi normální flairu. Děkuji, já ji dropnu tady. Tak, děkuju. Jde steel, což je dobře. Z toho padají ty šíty, který potřebuju. Reálně já jsem, víte, jak jsem říkal, že mi ta zóna přijde klidnější. Ano, to je pan elektrikář. Pysvíjo. Uvaž se. Jdu pryč kam. Ty svině, ty jsi tam chtěl loknout, ty hajzle. To je pan elektrikář, je svině. No, ale já potřebuji tudma. No, ale ne. Jo, víte, co mi možná strhávalo do stran? To nebylo strhávání. To jsou ty kole, jak se chovají na mimo vozovku, super. Ale jmenuje se Power Grip Tires doslova. Kde je problém? Čekaj, tady by mělo být někde, když jsi v centru. Jo, tam, no. Jo, tak já stojím. A jo, ono je fakt až tady. To je hodně daleko. Nevím, co to je Perpetual Stability. Možná zase něj vidět nechci. Bude tady dumpster perla? Nebude tady. To je otevřený, jo. Liberátor. Co je Liberátor, vole? Inventory full, super. Že budu po stopu domů. Ok, na zpátky. Domů možná taky, ty vole. Co je Liberátor? Jo! Ovšem. Krása. Nevím, co to je Liberátor. Jo, on to vlastně nížší, ne? Je tu mama auto. Dokud je to stabilní jako elektrika, není to pan anelektrikář, tak je to ještě v pořádku. Protože pan elektrikář je jiný případ, že jo? Co máme tady? Haj. Počkej, možná to je ono, ne? Co jsem chtěl. Vypadá tady jako pár boxů, a to tady vše, no.
vole, co to bylo za zvuk? Počkej, než uvidím. Ne. Co to znamená? Že pan elektrikář je tady aktivní. A pan elektrikář jede přímo pro moje auto. Pitomej bobečku. Tam ne, rovně. Já si hraju s tou baterkou až moc, že? Já se fakt omlouvám. Ona si to nezaslouží, ale... Hele, to nitro, za to nitro jsem platil, tak ho taky budu používat, okej? Okay? Jako platil, no, jak se to vezme životem, no životem jsem za něj platil, to bylo. To je další research centrum. Jako, já je beru spíš jenom kvůli těm chemikálím, aby byl upřímný, protože... V tomhle případě ty chemikálie jsou dost potřebný. A je tady ještě ten, výborně. Ještě to zamčení, ne? Je, tak já to hodím sem. Kámo, ty zvuky se mi nelíbí, kámo, ale absolut. We need a compressive cylinder. Já potřebuji ty Marsh Eggs, ty potřebuji nazbírat v té velké zóně, té uzavřené zóně, abych si mohl vycraftit lepší motor. Říkám, nevím proč, jako samozřejmě výkonně je elektrický motor lepší než spalovací nebo zážehový, jinak řečeno, ale v případě, že tady jsou borci s otevřenou elektřinou a já budu mít elektrický motor závislej, tudíž čistě na elektrickém proudu, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad si dělat elektrický motor. Ale tak co, nikdo mi nebrání ten motor. Prostě případně předat zpět, že ano. Mě zajímá, co jsou tady ty věci, až bych se to v životě neviděl tady. Vřel jsem toho. Jo, to jsou ty věže. To jsou ty věže, to jsou značený takhle, ty vole. Počkej, to asi, no, ta věž. Vypadá to, že to je ta věž. Jo, vypadá to, že to je přímo to. No, až. Zone stabilizer, aha, tak to je zone stabilizer. Co netušil. Počkej, co? Ale ne. Co jsem udělal, vole? Všichni chceš mi říct, že já když aktivuju tyhle zone stabilizery, tak třeba se uklidní ta zóna a budu mít jako lehčí jako průchod skrze ty ostatní zóny. Jo, asi jo? Ty vole, a tady, kámo, tohle, tady jsem jedu, to je zlaté důl, okej? Okay? To jako, to jsou chemikálie, že... se mi to až nebude líbit. Proč je to dole? Mě trošičku děsí, protože já samozřejmě, já offroad, my jsme až moc velcí kamarádi, tu problém s autem, který na to není absolutně stavěný. Jako je třeba kombi. Tupí! Okej. A dáme klid, mám ručku, do prdele. V klidu. Já vím, že to tahá tu. Dobrý, v klidu, jeď. Kde jsem mohl dát péčko, už reálně to je na péčko tohle, ty vole. Paní, to by to neudrželo, podle mě. Jsou paní turisti električtí. Jo, to vypadá na výbornou, skvělou zónu, absolutně bez radiace. Bude blikat to, nebliká, takže tady... Ale je tady, ne, není tady radiace moc. Kamo, ty zvuky ze mě jednou, já se z toho posedu, reálně. Ale to je za tý důl. Tady jsem chtěl. Když bych měl baterku, já pitomec, když bych měl nějaký boltový baterky, vlastně se vykrapčím. To je plast. Tak, 9V baterka acquired. Lapsomputer. Bedvy, tenhle ten steampunkový styl těch her, to je vlastně, že máte starý prostředí, já myslím, že to je definice steampunku, že je stará, jako stará prostě doba, když to tak vezmu jako prostě stará doba, a jsou do ní zasazeny moderní prvky a zrovna tady je to pojato fakt skvěle za mě. Že prostě jako starý auto, starý všechny věci, ale pak ty věci, co vycraftíte, tak je něco úplně jiného. Ty můžu, výborně, tak jo, tak já ji dovyužiju.
Tak já si tady dosvítím, abych dokázal týře, že... Výborně. Výborně, výborně. Jo, tady nejenom, že je radiace, vole, tady je i elektrika. To má jediný vstup turma, že? Já mám zbraní nebo cokoliv, tak to tam hodím, ale já mám pocit, že se nejenom zabiju, bo já se zabiju. Dobře to. Tak, potřebuji to otevřít. Jo. Elektrika v tomhle případě je docela těžká, teda já u další. Teda ani nevím, vole, odkud jsem dostal, když jsem nic neviděl. Děkuju, hro, děkuju, vážím si toho. Kurva, nepřeskočím ani za hodně. Tady je pan turista, kámo, toho jsem salát, ty vole. Kde se spoukne? Jo, takže nese turma nějaká perpetual stability, I guess. Zóna. Děláš si prděl, mě to nazvedlo auto. Jo. Prohání se turma zóna. Tak jakoby... Hej, v klidu, jo? Já si počkám. Musím review. Ona jde pryč, takže to přečkám. Půjdu, jo? Půjdu. Ačkou, menší větřík tady je ještě furt, ale už to ustává. Já nemám medkity, tak to je první priorita, že jo? Tak jo, je po bouřce, takže částečně, takže. Hele, tady Káňa, a tady plný Káňa, super. Káňa. Kámo, vy máte fakt mě radost šikanovat s jenou elektrikou, kámo. Vždycky, kámo. Ta hra mě miluje, ty vole. Tude, vole, kam musím jít, vole, všude je zasraná elektrika, vole. Výborně, miluju to. Měl jsem 100 životů, by the way, jenom bych tak chtěl podotknout, jo, když jsem šel střel. Ty vole. Kámo, tohle bude řežba. Já jsem tady jenom kvůli těm chemikálím. To jich chráníš Arda Krejtu, jo? Tohle bude, kámo. Stejně jsem jí dostal, samozřejmě jsem jí musel dostat stejně. Já umírám na radiaci, vole. Já umírám vlastně na všechno. Mám to radiaci hodně pomalej s tím, jak mám ty lepší věci. Jo, to nejsou chemikálie. To jsou chemikálie, ale nemůže vzít, že jo? Kámo, jau. Hajzle. Počkej, já se podívám. Tady je... Jo, ten je prázdnej. On protýká. Leaking, it's ruptured. Super. Super, takže vlastně tenhle ten mi je k hovnu. Dobrý, ale tady tenhle ten není, ok. Tak já dotankuju, byť ne hodně, ale dotankuju. No, docela dost. Jako půlka a vezmu si benzín, když už je tady, tak... Naštěstí tady vlastně neřešíme, jestli to je nafta nebo to, takže... Co si děláš, toho bylo všem méně, než jsem čekal, ale tak pochopitelně, když tohle auto má, vole, čtyři nádrže paliva, tak asi to bude žrát víc, no. Dobrý, ale chemikálí mám 8. Spokojený, docela dost, pěkný, pěkný. Pojďme aktivovat zone stabilizery. Když už jsem u toho, tady je hora, takže to já budu muset v oběd. To nepůjde offroad. Jako to šlo vždycky, že jo. Já jsem jinej, dámy a pánové, já prostě jakmile vidím cestu, tak pro mě existuje cesta je bolestivá. Hele, tady další, ale musím mě zastavovat. Jo, tohle projekt si myslím, že by vyústilo pro absolutní nihiliaci celého auta.
teďka hodlám dělat. Ale co hodlám dělat, je jenom si hodlám dát tohle. OK, motorka je tam skoro. Tady pan elektrikář. Já to zkusím přejet tudma. Na tu druhou... druhý obchvat tady. Podíváme se. OK, jo, by the way. Frodový kola, zlatý je Frodový kola, ale power grip tires fakt na té silnici, tak to je jiná řeč. To rozhodně. Já jsem tady ty... Já bych tady neměl trávit vlastně dlouhou dobu, mám přece 4 zóny, takže já vlastně ostatek budu projíždět asi. To mi nedává smysl, protože ostatní bych právě projíždět neměl, ale myslím, že tam jsou za podmínky, tak bude nejlépe, když to projedu. OK, OK, tady lapcom puter, tak, berem. Berem. Je ty kráso. Skreper dochází, OK. Dobrý, dobrý, jdeme. Já už se nebudu nějak extra zastavovat. To je lež, dáme panové, ale... Jako, je fakt, že ty kola tak divně točí ty vole do strany. Kola. Že prostě na ten offroad není stavěný, no. Kdyby by mě zajímalo fakt jako reálně, co už bude jako za ending téhle hry. Jsem rád, jo, protože... Copyright mi je vlastně jedno, to není, protože to zhoršuje views, ale... Nebo doporučovanost toho videa, ale tak se asi měl. Já do té hry dosa bangry. Zone stabilizer. Will now create gateways, though it will also. Jo, dobrý, ty ulítají věci, kámo. Takže on to aktivuje tu bouřku. Okay. Já jsem nevzal zatím žádnou arku. Hanku z arku jsem nevzal, vole. Proč to se táčí do druhou stranu? Já jsem nevzal Hanku z arku, já budu muset vzít Hanku z arku, kámo. Ty vole, no tak jo, já mám ty offroadový kola nekecám, jako... To bylo něco jiného, teda. To bude drop, ty vole. Tady je silnice. Krása. No nic, ale pojďme teda tady doleva, já... Vlastně ani... Ty vole! To ono by to vůbila jenom ta silnice, že? Tady se potřebuji rozjet, jako prasa. Hele. Kde je ta věž? Kde je ta věž? Doslova přede mnou, jo? Hele, ty vo... No to nevěde ani zahovnat auto. Nemá šanci vět, jo. Jako reálně si myslím, že možná teoreticky kdybych dobil baterku. To rozhodně nevyjede, to já vím. Oule! Ten je to turbo, kámo, už jde tamhle. What? Jo, jo, backflip! Jsem nahoře. Dámy a pánové, já jsem kaskadér, kámo. Já jsem udělal backflip a ještě se dostal nahoru. To je na potlesko všem.
Já mám prasklý sklo do prdele. Okay. Ano, nebudou se tady hýbat věci se mýma zapadá. Neviděl jsem si to děláku. To mi právě já nejdu pryč. Kde je Honka s Arkou? Tady je. Kámo, já nejdu pryč, what? Počkej, já zapnu ty zone stabilizer, to je místo těch arků. To si děláš prdě to celou dobu? Jau? Kámo, to bolí. What? Jak nastupuješ do tohoto? Ne, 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 mě to jedno, já jdu pryč, kámo. Co je ta červená zóna, hele. Víte, co říkal Ježíš, čelit se svým tváří tvář nepřátelům, to vás udělá silnějších. Dáme právě tohle absolutně, není adekvátní nápad, adekvátní způsob, adekvátní cokoliv dělat. Doufám, že mi to nezničilo to do sraček, ale mám takový menší pocit, že to asi udělá. Vypadá krásně ta červená zóna. Že? Zrovna jako kdybych do ní chtěl jet. Ty vole. Ničí mi to všechno, kámo. Kámo. Either way. Myslíte, že to vůbec budu moct jet? Ona se to snaží úplně. Můžu. O co se stane v tenhle moment? Zona Aliva... Co? Počkej, co se teďka děje, kámo? O co se děje? Děje. Co se sakra děje? Kámo, já jsem přežil. Ty vole, přežil je ostrý slovo, vole. Kámo, to auto je na maděru. No. Takže, kdyby vás zajímalo, jestli lze... Takže by vás zajímalo, jestli lze přejet tu červenou zónu, tak to jde. Za jakou cenu? Zničení absolutně toho auta. To auto, kámo, to auto je rádo, že dejchá, ty vole. A já se nedivím. Vlastně všechno vzadu je úplně na sračku, ok. Tohle pochopitelně, to je fragile. Budu muset překraftit jedno. No dveře, všechno, ale. Ty kola ne až tak reálně, tak kvůli. Limshield určitě. Takže dá se to přežít vlastně. Nevěděl jsem to, absolutně jsem neměl tušení, že se dá přežít. Já jsem to dal tomu kolu, super. No, jako stav stabilizován, kdybych to tak měl říct.
solar. Ty vole, to jsem nečekal, že se to dá stabilizovat takhle, no. OK. OK, já jsem ještě něco chtěl vlastně. Já mám tušení co, ale chtěl jsem něco, uložit ty věci. Ticho. Ahoj. Jedeme. OK. To nevypadá tak hrozně, hej, to by nemuselo být tak hrozná, ne? Tady je tunel, OK, to je dobrý vědět, protože... Jen to vezmu takhle, to nevypadá, tohle vypadá kujoně klidně, vole. Bylo tam napsáno Extreme Conditions, já jsem to nečet. To se už nezjistil, ne. Tady doprava tohle. Kam je... Ty vole, jestli cokoliv, tak... OK, paní, tady tohle je, vole, cholera. Tohle nešvary nadšel, ty vole. Mu... Možná to je ta z těch komplikací, že jich tady jako je víc. To mi nedávalo smysl, ale... Jako, mám trochu bobky, nebudu kecat, trochu se bojím, vole. Protože jak já absolutně nic nevidím. To je ten? Jako tady bude jenom dejchat něco, vole, tak asi jsem v klidu, ale... To je bubblegum, kámo. Ty do hajzlu. Pryč. Ty pryč, ty zblbko. Nech dost. Oni si hrajou ve svině. Co to bylo? Jo, oni odpálili ty turisty. Hej, dost. Dost, nešahejte na mě. OK. Ty jsi jenom vyloutil auto, vole. Jsi jenom mají problém. No, hele, jako, dokud budu muset jenom objíždět silnici, vole, tak asi jsem v klidu. Ale já vám přísahám, jestli přijde něco dál. Něco, čemuž jsem ještě nečelil. Ne. Co to kurva je? Co to je? Jo. Kamu? Vidíte to? Jo, to je pickpocket, aha, už se lag, dobrý. To je v klidu. Pokud to je pickpocket, tak to je v klidu. Slyšte něco hroznýho. Dobrý, no, takže já asi, I guess, jedu, vole, pro Johanku z Arku. To budu muset vzít hodně teda striktně offroadově, ty vole. Protože nejenom mě, ty neštěstí hloubka těch vod nikdy nepřesahuje výšku motoru, takže... Jako... To jsou ty vajíčka! To je další zóna sice, ale... Mám ten termo? Maržex, let's go! To nepotřebuju. No to myslím. Tak to není ono, nejmo. Vezmu to taky. Ono to eventuálně bude zužitkování. Storm warning. Dost. OK. Vyčiluj se. Tohle, kámo, vypadá jako cokoliv, ale nevyčilování, kámo. Jo, tohle, vole, to zní jako skvělý nápad. Vypadá krásně. Dokud je jenom normální zóna, tak jsem v klidu, dokud nejde ta červená, kámo. Protože jestli je cokoliv ještě horšího, tak je ta červená zóna. Radiace
proto to taky není úplně adekvátní, okej. Já si jenom chci jít pro tu kazetku a chci si jenom jít pro tu Johanku z Arku. A já přísahám, že... Já jdu pryč, okej? Já fakt, já nic víc nechci. To pík. Já hlavně nic nevidím, kamo, já mám oči na stopkách, já se fakt snažím. Podívu sice jde, ale ne tak extra rychle, jak bych čekal do hajzlu, počkej, tady tuhle, ne? Jo. Kdy 50 ráno? Forza, kámo, ještě že se hraju Forzu, kámo, jsem schopný se vyjít mezi turisty, kámo. Já mlčím, já reálně já mlčím, protože já mám strach, kámo, já mám prostě strach, že to je ku podivu prostě podezřele klidný, vole, a pak najednou přijde něco, věci budou tak rychle dostrače, že se z toho ani nestihnu zpamatovat, vole. To je jako třeba tady, vole. To je doslova bych ani neměl vystupovat, by the way. To ne, to se nesmí zničit, to se nesmí, kámo, jestli cokoliv, tak zrovna to se zničit fakt nesmí, tohle. Tohle mě tady drží při životě, okej. To je právě, co to je za zvuky. No. Kofbox? Mně přijde, že po mně něco jde, vole. Zone receiver. Já jedu, já si vezmu Johanku z Arku ještě, která rozpoutá třetí světovou vojnu tady, vole. Johanka z Arku se nachází tam. Vidíte se mě, proč tomu říkám Johanka z Arku, okay. Můžu se zeptat. Piče. No, klidu, jo? Termosa? Tohle? To je taky 100% nebezpečný. Ale dokud si, vole, budete hrát tam vzadu, tak... To asi v klidu, ale jako já si říkám, že tohle vezmu... Cokoliv... Ano, dámy a pánové, přesně tohle jsem čekal. Ne! Nezapínám Lime Pulse, mě to je jedno, kámo. Jo, zapínám Lime Pulse. Zapni ho. Zapni ten štít. A jedu pryč. Nemělo by to, vole, pomáhat. Dost? Nemůžete, nemůžete, svině, nemůžete. Hihihaha. Rank. Okej. Okay. Já mám furt pocit, že ta postava takhle jako dýchá. Dobrý. Hele, tady je ten vjezd do toho tunelu. Co já ale potřebuji? Já to potřebuji celý v obě? To si děláš prdel. Jako... Já můžu vjet, I guess, do toho tunelu, ale já potřebuji... Kam je to do prdele, nebudu objíždět, vole, všechno. Co pak jsem, vole, řidič taxíku do hajzlu? Jenom se mě to dotklo, more! Červená nejde, dobrý, tak jako dokud to je ta žlutá, tak to se ještě bude dát. Za chvilku do toho vědem, tak uvidím, co mi to začne dělat, ale jestli to začne rozkladat to auto.
Jo, začne. Já... Co? Dost! Nešej na mě, ty svině zasraná. Poslal mě se kvůli tomu ničí auto, chápeš to? Jo? Já už mám jedno, vole, já jedu, vole, mě to píči. Tady už se to zatáčí, tady už to můžu vyjet, kámo. Ne, pánové, ne. Prostě to auto rozpadne, kámo. Jako... Mě se, kámo, mě reálně, mě se roz... Ne! Potion? Dost? Už se vyjel. Ale dobrý, já nemůžu, já se v tenhle moment nemůžu reálně ani zastavit, kámo. Čum, vidíš to stavu, to auto? Já potřebuju lidu dojet. Bleee, další. Dobrý, super, baví mě ta hra, kámo, baví mě ta videa, hra je excelentní. Dobrý, kámo. Já bych to auto opravil tady, já vím, že možná na mě řvete na obrazovce. Ale já to auto nemůžu si dovolit ani zastavit, ty vole. Protože cokoliv tady je manévr, vole, tak riskuji, že se mi to auto rozpadne do sraček. Ty vole. Kámo, já tuhle hru nemůžu hrát, kámo. Jako můžu jen na D1, tu plema paket na A4. A devítka je v klidu, vole. Bubblegum body, vole. Skurvy syn. Dobrý, a tady to je v klidu, takže... Tam je turist trap do píči. No tam je turista. Ale pastičkový turista. Já ani vlastně nevím, jak jsem z tohohle vyvázl. Já riskuju víc, než bych měl, kam. Meteorite, cože? Já ti dám meteorite, vole. Medley, meteorite medley, co to? Dobře, já potřebuju, kámo, minimálně 6 těch hyperpatych, kámo. Jo. Nitro. Tohle je na sračku. Absolutně, ty vole. Vlastně všechno, ty vole. Tankuje to auto chudák úplně všechno, kámo. Já si vlastně divím, že se to ještě nerozpadlo. Jdu další dokraftit tam, no, toto tady já nechám tam. Aha. Ty bol, kámo, tak tady tohle bylo na mále reálně. Hej. Jo, dobrý, ale to je jenom ten vrchní, okej. Okay. To nic jiném, co nám tady hrozí eventuálně, že jo, ale nám se nechci cípnul. Nevidím na té zóně, nevidím na tom metru. By the way, tyhle zóny jsou otevřené. Ne! Ne! Nebudou na mě padat meteority, kámo, nebudou. Tyhle zóny působí tak jako klidnějc, jakože tady není nic extra. Ono to tak právě jenom působí. Vole, to vypadá krásně. To je turista, vole. Hele? Myslíš, že?
Devil Grinder, to zní jako adekvátně vůči tomu, co to vypadá, no. Jezeso. Circuit board a liberátor, no way. Co je tohle? Sperter mám v uči, upřímně. Sperter mě úplně nezajímá. A mě možná nezajímá nic, víš, co mě zajímá, vole, chce dostat. Zase, já jsem neopravil světla. Dost, kámo, a ono to mi radiace, to není vtipný, okej. Okay. Tady nehrajeme hry, počkej, možná zapustit radši, že to nepřemýšlím. Víte, co by možná taky mohl, ty vole, baterka tady úplně v tahu, že? Přece mi si padne další. Baterku musím naštěvit. No, to ty vole, to ji naštěvím, ty vole. To nebude úplně. No, to se dá. 80 nějakých, koukej, 7. Tím to působí, ty vole, tak divně. Fakt jako tahle zóna na mě působí extrémně divně. Možná ještě udělám jednu věc. Vím, že ta hra nekrešne. Ne, to se nikdy nestalo, že jo, tyhle hry. Ne. Ne. Dámy a pánové, já tohle si moc dobře pamatuju, já vím moc dobře, co tohle znamená. To možná je? Olympium, kámo. Já cítím Olympium. Je to Olympium? Resource. Olympium Vein, Magnetic Hammer. Že to zabije. Ne tohle. Dva? I guess Dunkation actually, tohle není špatné, hej. Dobrý, vole. Jo? Sekli je to, okej. Okay. Je mi jako, já se vám omlouvám, paní Žilo. Jako co to je, fuj, je to hnusný, ale... Já nevím proč, ale mě třeba brutální jako věci v téhle hře, nebo v čemkoliv, jakýkoliv rád nevadí. Ale jakmile něco vypadá nechutýho a jako úplně jako... Jako nejdál vizuálně od člověka, tak je to pro mě hrozný. Tohle, dámy a pánové, bylo v epizodě, kterou jste samozřejmě bohužel neviděli, protože mě... Ne, že padlo nahrávání, ale smazal se mi záznam. A mě chodí sama klávesnice. Mě chodí sama klávesnice, kámo. Kámo... Mě chodí... Mě ne... Kámo... Dámy a pánové, mě nefunguje klávesnice, kámo. Mě nefunguje dvojitý V. Dobrý, fix, bylo to, protože jsi si přednastavil klávesnici. Můžeš nechat moje auto, ty zmrdé? Ne. Nejo. Nejo. Jo, tak my tu zónu budeme asi projíždět znova. Všichni ten pit stop už nefunguje. Funguje, ty vole. Funguje. Jako nabije jenom baterku, jo, charge 100. No, vypadá, že by se mu chtěl úplně do něčeho to fakt. Protože tudma jsem projížděl, když jsem jel do té velké zóny, ale teda bylo to více akční než tohle. Co mě trošku děsí, je, že my tady vlastně ani z části nekončíme a ty epizody začínají být dlouhý jako prase. Já přemýšlím, že to začnu stát jako rozdělovat. Protože ta délka těch epizod začíná být vážně extrémní.
Ale jako Ebda, kterou už se tak moc nebojím, jo, sice nebezpečný jako prase, protože vás prostě vezme za svůj magnet a utáhne vás do jamy lvové. Ale, není tak hrozné. Okay, jsou horší věci. Jseš ty blbečku. Trošku aktivnější, jo. Jo, ona tady je zóna kolem toho. Další, vole. Ale ten... Magnet, já pro tebe nemám magnet, kámo, já nevím ani kde mám za svůj magnet. Další. Blowtorch. Kámo, blowtorche jsou reálně super. Když jsem zjistil, k čemu jsou, začal jsem ji využívat, tak jsou dobrý, no. To si slovem nápy. Ne, ne. Byl docela nastakovaný, ty vole. No nic, dámy a pánové, tohle budu muset udělat, takže... Jo. Vlastně nevíte asi o co jde, ale... Tady vypnu stěrače. Počkejme, vypnu stěrače. A jdeme. Zapínám Lime Pulse Shield. Prej ne. Jo, už jsem ho zapnul. A tak, no to není tak. Tady to bylo hodně, hodně hrubý, ok, to není tak hrozný. To je cool. Tady kámo na mě lítalo úplně, ty vole, tak, ok. Co dělá abductor do hajzlu? Jo. Tak bych aspoň získat Olympium fragment. Ne. Kde je checkpoint? Jakoby on to není checkpoint, tady tahle hra nemá checkpointy. Já potřebuju, ne. Já potřebuji opravit, jo. Já potřebuji opravit. Hodně opravit, hodně opravit. 2,5 Kelvinu. To by mělo dát. Děláš si prdel, to jsem nechtěl. Benzín se na to taky netváří, ty vole. To je super. Kde je Johanka z Arku? Hele, tohle je cool vlastně, jo, jako tady když jsem je to fakt strašně věc, že jsem ztratil ten záznam. Tohle fakt bylo jako dobrá epizoda, no. Ale vlastně ve zkratce tak udělám vlastně to stejné, co jsem dělal, ale lítalo tady na vás miliarda těch anomálí, prostě jak sraček jich tady bylo. A vaším kolem bylo prostě se samozřejmě vyhnout, no. Ty koko. Ten byl blízko, teda, vybačku. Co je tam? Co je tohle? Taký kon... Ale! Za scrap, jo? To dávaj. Já, dávaj. Nemám to. Nemám... Jaký scrapík, scrapíku mám, ty vole, tak pojď, tak dej. Dávaj. Nevím, čemu jsou magnety, ale dobrý je mít, ne? Jo, on už dál nemá vlastně, když vrací, ok. Ok, actually, lim magnet, absolutně nemám tušení, čemu mi lim magnet, ale mám lim magnet. Takže dobrý, že ho mám. Jdem dál. Já tady nebudu zastavovat všude asi, já jenom vezmu ty plazmy, protože těch doma nemám moc, že jo? Haló? Co se tady formuje, vole? Hej. Ty jsi buglej, vej. Bubačku.
Jsou, ale ne. Dáme panové, musím jít. Zvíra se no. A já už nehodlám v té zóně, vy. No, zavírá se? Půjdu tam tak. Ale je to cool, jako to rozhodně, jako fakt kámo, tahle hra je prostě něco. Dlouho mě nechytla hra, jako od Hitmana až takhle moc, jako to. Máme další ten trader, vole. Asi je dobrý, já se tradit nechci. Tady bychom měli přímo narazit na Johanku z Arku. A proč tahle Johanka z Arku je, vole? Základ, kamo tohle, ty pičo, tohle je hajzlu. Kamo to vezme a chcípnu. Víte, kolik tady je věcí. Tady to mě zabije, kámo. Dobrý, já chcípnu. Co ty traduješ? Zase za magnety. Jo, au! Dej mi tu ankoru. Nechám to zaplíkám, no, jo, jako. Vím, že tady toho je tolik toho lootu, ale já už vlastně loot ani nechci. Ale ty kola, ku podivu, se ani jedno z nich jako nepovoluje nic. Počkej. Jo, ale tam ta ona je u té stěny, tam to asi nevezmu, no. Dobrý, vždycky baterku, tak cool. Jako já bych ty Johanky s Arkou měl sbírat, vole, já jako nemám. Tohle budeš litovat. Já jich chci. OK. Já chci tu, jestli je za tu stěnu, já přísám, že zabiju někoho. Kde tady odbočka, vole, vůbec? Tady není nikde. Tak nás, tak letíme. Dobrý. Hop, hole. Jsou, vole, ty abductři skurvený, vole. Kde? Tady je ta silnice. No, to je za tou stěnou, že jo? Vole, tak tady se mi chce. Jako, takhle, teď co riskuju, vole, no, jak když nevezmu tu Johanku z Arku, tak já to odsaď ani neuteču. Není to za tou bariérou. Teoreticky je. Můžu se stát kde? Jako na... To je na tom kopci? Počkej, vole, ale to... Převýšení je prase tady, vole. Ona je červená, ne? Není, vole. Kamo, tak, OK. Ono se říká smrt, dámy a pánové.
co je tam, to nemám tušení, vole, možná tam se někde nechcou, dobrý. Jo. Jo. Říkám, vole, tohle je past, kámo, tohle je fucking past. Lidi, víte, co by se stalo, vole, kdyby se do toho bejval najel? Kdyby byl v hajzlu. Což tak částečně už jako jsem, vole, ale... Tady je ta... Ale tam... A je tam, ty vole, to je bouchaj, ale jako prase. Třebuju. Tohle hovno je převýšení, já mám pocit, že... Dobrý, mám tu ankoru, se tohle nevím, ani to vidět nechcu. Jdu se pryč, ok? Vypadá furt teďka, takový menší pocit, vole. Pěkně, 360, tak. Kam do toho, kdybych bejval najel, ty vole. Bude to neopravý auto. Ty vole. Jop, tohle je pokračování do další zóny v té zóně, no. My ještě zdaleka ani nejsme u konce, kámo, já se z toho posedu asi. Na A2, tohle projedu, kámo. Meteorite Medley, Swift Storm, Magnified Explosions. Co to kurva znamená? Myslím si, že to krachlo reálně, přestala na to hudba. Dobrý, tuhle zónu projíždím, ok, mám jedno. Ne, nemám jedno. Kde jsem? Tady. Ježíš, tato zóna. Už si něco vybavuju lehce. Tady bude podle mě rychle zóna. Vezmu Johanky z Arku. Protože jinak se vole... Joha, já mám dostatek Johanek z Arku, očividně. Možná měl vystoupit a opravit. Ne, nemám benzín. Vůbec nejel, vole, do toho výbuchu. Počkej, já mám tu blowtorch, nemám? Nemám tu blowtorch nahodou? Mám? Tady podle mě bude rychle zóna, no. Už ne, kámo, už nepadejte. Bylo tady takový jako klidnější zatím, ne? Trošku mi to přijde teda. Co tam přijde, vole, počkej, vůbečku. Nereálně, co když na mě spadá ten meteory, vole, mám po autě, vole.
Ne, mi to nedošlo, že tady bude vlastně tohle. Johanka z Arku. Myslím, že to mám říct direktně, asi nebude dobrý nápad, si direktně ty vole. Ne, to nebude, vole. Rozhodně ne, vezmu silnici. To ne, kámo. Jo, tady bude rychle zóna, dáme panové. Víš, tak já vezmu... Tyhle dvě jsou vedle sebe. No, ta třetí hold je mi líto, no. Může přestat pištět ty zvuky, kámo, může přestat cokoliv, dělat cokoliv. Kámo, tady zahebnu, čumu, vezmu jednu a všš, a hotovo, kámo. Vystarano, vole. Nechám si natankováno s dovolením. Možná vypustit radši, že? Korrupted Anchor. Mám Johanku z Arku. Jo? Super, vole, doufám, že to nemám na autě. Doufám, že to teďka slezlo z touta. Radil bych jim, vole. Mám to na autě. Nevypadá, že to něco žere za to. Jej, chtěl mi ten meteorit něco naznačit. 10 kelvinů, kámo, to jsem ještě ani neměl, tuhle hodnotu. Jo, tohle mi... rozhodně něco naznačit chtělo. Dělo, ono to jenom chvilková reakce naštěstí. Padl další. Kamu, tady není, nikdo neví, vole, co je rovina, vole. Já vezmu ještě tu Johanku z Arku. Já nejsem greedy, ok? To je prostě, že jenom člověk chce. Já se na to doplatím, vole. Co to kur... Se, já ne... Miluju díry, kámo. Který, vole, sobě mají ty. Dobrý, já beru Johanku a jdu do prdele, vole. Tady je silnice, naštěstí. Dobrý, ale potřebuji být otočený na druhou stranu, že? Takže takhle. Takže se tady takhle ještě zaparkuju. No, nechám ho run, running, to nevím, no. Poslední Johanka z Arku, kámo. Ty vole, mě nemají rádi, kámo. Myslím, že se jim nelíbí moje přítomnost. Kámo, chápeš, že tohle když mě zvedne? Dobrý, čau, hora, zdarec. Bojím se, kámo, víc než kdybych hrál ty vole. Ne, dáme panové, vidíte to. To bylo se říct zkratkou, kámo. Protože moje zkratky jsou vždycky ty nejlepší, to ví každý. Ale já, kámo, si nemůžu dovolit do ty. Ne. Jenom, že to zadní to na to nestojí, vole. Ale eventuálně by to byla bolest. Co je tohle, vole, ty kuličky? Taky mám vysá. O, to jako vysáju, jo. Co to bylo, vole? Právě se mnou dopadl meteorit, nebo co? Já na vás část zkusím. A tady je Olympium fragment. Ne, fakt ne, kámo, mě z toho to ničí, ne. To už ne, ok, už jsem se ponaučil tak částečně z té chyby. Emergency teleporter. Jen pichlí v obě gumy. Jo, ty jsou ty vole. Sílinky, ty. Jo.
Tam není? Jenom tadle? Jako, nech toho, vole, dost. Jenom tadle? Jo, aha, to jsou dveře. To je s dveřema? Jsou prát, jo. Ty jsou prasklý. Počkej, tak sílinky, tak sílinky, že jo? Další meteorit spadl, super. Baví mě ta video, da. Nejde ta, nejde to náhodou sem, že ne, vole? Obouřka. Lidi, já jsem v ní. A vypadá, že tam bude stát, ty vole, to je... Jestli to znamená, že vypadá víc meteoritů. Říkám, že s tím budu v klidu, to rozhodně ne. No. To znamená minimálně to, ty vole. Tohle není, to není ten prankster, ok. Počkej, vole, já jdu blbě. Bys měl odbočit. Jo, já už ani nemám důvod mluvit. Tady přituhuje jako nehorázný způsob. Dobrý, zóna odešla, tak bye bye. Prosím, ta další, že jo, tam kam mám jet, prosím, ta bude klidná. Já fakt potřebuji něco klidného, kámo, tohle už není dobrý, není pořád. Exiting stabilized area. No a jedeme tam samozřejmě. Tam je no second chance. Ok, 6 hodin. Ok. Ok. Anomaly barricade. Red Spires Deep Zone. Dáme, panové, jsem zpátky, to je menší pouze. Give us the rundown, Francis. Co? The electrical grid is your department. You know the plan as well as I do. So you'd rather trust me than have to speak up for yourself? Jsou tam boostery. Dobrý, ale tohle je zóna, kde nejsou ani Johanky s Arkou, kámo, tady není nic, ty vole. Overcharge? There's an old anomaly barricade we can piggyback onto. It's archaic technology, an early attempt to stop anomalies from drifting out into the wider Olympic Peninsula. It worked for some time. Until it didn't. But long enough to get the old wall built. The barricade's in bad shape, but what's a little rampant voltage leakage? Not like the ghosts and goblins of the deep zone will mind. And if they do, all the better for Francis, huh? Appreciate the olive branch, Avi, but boy, do you have a lot to learn about the paranormal. I'd be happy to give you a primer after all this is over. Ugh, hard pass. I'm far too old for that. The car will induce a current along the barricade in the same way you did it crossing the old wall. Every connection point needs to be induced within a limited time. No, takže vlastně uvidíte to, co jsem dělal. Super. Co bych možná ocenil? Palivo. Já se začínám uvědomovat, že někdo jde benzín.
OK, takže vlastně něco, co jsem dělal už, OK. To se, to, ten skreper docela vydrží teda. No. Jo, počkej. Ty armorované dveře aspoň dávají ten termos a počástečně, takže... Dobrá, to určitě. Danger, tady je... Aha, super, tady je ta zóna. Kurva je. Co to je? Blast Bunny? Really? Blast Bunny? OK, v pohodě, jasně. Budu dělat magnetické emrkálo. Aha. OK, něco, co to nastartuje, OK, není problém. Já jsem kickstarter na všechno. Takže tohle bude ještě horší a budu mít omezený čas, super. Termosa psa... Vajíčka... Já ti nedám z nuda. To, to je zaplý! Myslím, že to běží. Super. Okay. Já myslím, že to jako běží. Link all bridge gates, optimal. Scan bridge, barricade map in the operations tower. OK, takže tady něco naskenovat, I guess. Co? Je nějaký plánky. A ah, jo, tady. Anomaly barricade map. This map found the... There's an observation, uses the detailed layout. Electrify? Does that seem right? Does it seem right to you? I think so. Yeah, I ran the numbers a few times and I... Then get to it, driver. Proto tam jsou ty boostery. Takže my uděláme kolečko. Dámy a pánové, tohle bude peklo. Možná ještě udělám jednu věc. Já vím, že to asi nebude potřeba, jo. Ale když tak. Jop, a tohle... Musím se, protože to nezatáčí. Doslova. Co je? No. Co je tomu autu? Já, ono to nezatáčí. Co je s tím autem? Kam to auto je pošáhlý? Přijde, vážně jsem teďka dostal
technický problém. Tam to auto prostě to nezatáčí, ty vole. Co s tím je? Co je? Já jsem dostal podle mě tu věc. Ne. Kámo, to auto prostě. Co je s tím autem? Co je s tím autem, vole? Mě reálně nezatáčí kola. Teďka? Já teďka dostanu malfunction toho, že mi nebudou zatáčet kola, jo? Kam já držím Ačko, co nejvíc můžu tohle. Já dáme, panové, nemůžu jet s tím autem. Já reálně nemůžu jet. Já to nemůžu udělat. Jo, protože to auto se vznáší. To je prostě, to je prej bug. To auto se vznáší, reálně to auto se vznáší. Vidíte to? To auto se vznáší, ono by to padlo rychleji. Já nechci. Takže to dělá prej ten explosive bunny, že tam je bug v téhle hře. No rozhodně teda. To se znáší to auto. Jo. To se znáší. Super. OK, dámy a pánové, věc opravená. Ten výbušnej bunny, tak je známý bug, že on vlastně vám po každý zničí. Proč je teďka jinou, vidíte to? Že on vám zničí tu abilitu toho to auta, že ono se vznášelo. Takže vlastně ten problém byl tam, no. Že pokud se vám to stane, tak prostě reloadněte safe a ono se ta hra ukládá po každém. Po každý zóně, co přejdete, takže ono to není tak hrozný. Co mě to mrzí, reálně, jako to takový, nevím, no. Ale tak, je to bug, no. No to nezatáčilo, já jsem totiž myslel, že jsem dostal takovou jako věc, kterou můžete dostat a musíte ji opravit v tom Tinker's Constructu, jako takovou věc prostě, která nefunguje mechanicky. No ne, to byl výbušný bunny, takže na něj si dávat pozor. Give you a primer after all this is over. Hard pass. I'm far too old for that. The car will induce a current along the barricade in the same way you did it crossing the old wall. Every connection point needs to be induced within a limited time. Electrify the entire barricade and we'll have all the power we need. You heard him. Floor it, driver. Hey, you're near the barricade's operating station. All 8 boosts? Does it seem right to you? I think so. Yeah, I ran the numbers a few times and I... Then get to it, driver. Já nemám žádný záložný jako palivo už.
se na tom s benzínem. Vole, pěkně se na tom s benzínem. No nic, tak jenom. Doufám, že... Jak říká, ještě, já jsem si ještě neudělal ten battery jumper, já jsem mohl. Jak se to načetl znovu. Jinou, pojďme to zkusit. Takže mě co nejméně bolestivě, jestli to jde, ale... Olejt checkpoint z první. Super, první. Najedu blbě. Ne, exploding bunny, ne. Dobrý. Come on. Nemůžete mě vystavovat menším rizikům? Dobrý. Looking good, driver. Jo. Jo, jak jsem pek, good, kámo. Kámo, tohle, ono se to zdá jako, že řekne to si, jo, ježišmarja, kdo nedokáže na silnici. To prdele. Tohle jsem nečekal. Že mi vůbec pod nosem. Myslím, že na tom autě je něco elektrizovaného. Nech mě, ty svině!
Ta baterka je v tahu. Prosím, až se nabíjí solárně. Kámo. Drive through the electrified operating station. Recharged. Arc device readings at 4.2 gigajoules and holding steady. Good, then we're all set. The arc device is ready to go. It'll hold that charge for as long as we need it. Pedal to the metal, driver. Storm's coming. Děláš si prděl? Já jsem toto chtěl opravit. Tam je, tam je, tam je. Dobrý, tak se loučím s částma, ty vole, asi. To můj bože, dámy a pánové. Jo. Tam? Děláš si... Baterku, kámo. Musím se tady k tomu jede, když mám 0,2 baterky. Kámo, já nevím, ale tohle je šílený. Jak si pryč, kámo, what the fuck? Kámo, no, ne, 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 ne. Co si děláš, prdě? V tomhle stavu? End of the road, approach the well, dámy a pánové, tohle je ovšem asi konec. No way, to fakt? Okej, už jsme asi blízko, já mám vlastně úplně všechno v tahu, kámo. Hey driver, I sent you something, if you don't mind taking a look. Okay, samozřejmě se podívám někoho. Jo, měl vyměnit všechny ty fragile části, nechat je rozdělat zase. No nic, takže já udělám jednu věc, a to je, že si vycraftím docela minimálně 3 repair paty. Jo, vlastně všechno. To si dveře radši. Dveře. Ty vole, tenhle se rozpad, kámo. Či on je z ní... Má to, ne to, ne svět, světlo nebudu opravovat. Protože to budu dělat nový. Tak, první co uděláme, že do tanku. OK. No, tady se, já jsem si přidělával ty. Jo. OK. Kdybych měl morzový kód, určitě se to přeložím. Co mi poslal in memoria? Tobias's favorite cryptid of them all. If it's not too much to ask, if you could put it on your dashboard, so Tobias can come along for the ride, for wherever you're going. But don't feel obligated by any means. Cože to je? Okay.
Okej, tohle je fakt zajímavý. No. OK, já si myslím, že takhle to asi stačí. Já jsem za... Co to je za tu věc, by the way? Co já potřebuji na ten motor? To je ten Swarp Coral, ne? Nebo jak se to jmenuje? Olympium Door. Kam já už můžu vycraftit Olympium dveře? Ty vole. EMP engine. Jo, to je Swamp Coral, jo. Já nevím, kde vlastně najít. Oni jsou ty Marsh X. OK, já potřebuju... No nic, já se podívám, kam budem dál. Já se připravím na další epizodu. Unuhnu si nový věci pak. Jo, dobrý, dobrý. Vezmu to D1, G1. 12-hodinový trip. To bude jízda, ty vole. The end of the road. To je úplně že konec, kámo, podle mě. Takže v příštím videu, dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo. V příštím videu jdeme na the end of the road. Ve zkratce na konec silnice, já se na to těším. Jo, pokud se vám tohle video líbilo, já se omlouvám, že je delší, ale ono vážně, tyhle ty epizody jsou sakra dlouhý. A přemýšlím, že to začnu kouskovat, ale v tomhle případě pojedeme po G1 a po D1, takže to nebude tak dlouhý. No nic, já se na vás budu těšit u dalšího videa, dámy a pánové, pokud se vám tohle video líbilo nebo ne, nezapomeňte dát like či odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Zatím.